Vsetínští siláci z Valach Pavrgimu mají za sebou úspěšnou sezonu. Klub v letošním roce posílil členskou základnu a může se pochlubit nejen tituly, ale také rekordy. Jeho členové bojovali o Vavříny vítězství na čtyřech prestižních akcích. První jsme byli na Slovensku v Nitře, tam jsme vlastně byli na mezinárodní mistrovství České republiky. Jo. Druhý jsme měli Evropu, tu jsme měli v Trutnově, ta byla přesunutá z Ukrajiny do Trutnova na poslední chvíli. A třetí jsme byli vlastně mistrovství světa, to bylo na Slovensku v Trnavě. A čtvrtý bylo Vrchlabí, to bylo mistrovství České republiky v mrtvém tahu. Adam Švehla předvedl svůj nejlepší výkon sezony v Nitře na mezinárodním mistrovství České republiky, kde v deadliftu dal 345 kg. Ale pak jsem moc chtěl a zranil jsem si záda, jo, prostě přetáhl jsem si přijmovač a trápilo mě to, takže na Evropu jsem sice vyhrál v Masterech, ale ten výkon už byl 10 kg nižší, tam jsem dal 335. Na svět jsem se vrátil, tam jsem dal 340, tam jsem byl spokojený a Vrchlabí jsem jel vlastně na výkon, tam jsem chtěl zakončit sezonu 350 a to mi skončilo těsně, jako asi bych řekl tak 10-15 cm pod vrchem, už jsem to nedotáhl, tak vlastně jsem skončil na základu na těch 320, které bylo lehké, ale to mi stačilo na druhé místo. Začátek sezony byl pro Petra Valcháře, dalšího člena vsetínského Valach Pavrgimu, neprávě vydařený. Závěr sezony mu však všechno vynahradil, když na mistrovství světa skončil na třetím místě v juniorské kategorii do 90 kg. A tam se mi podařilo 230 kg. Potom bylo Vrchlabí a to už bylo zakončení sezóny a to bylo pro mě nejlepší, zvedl jsem 240 kg. Kategorii do 125 kg borců ve věku 13 až 16 let bojoval Jakub Fiala. Jeho vrchol sezóny byl ve Vrchlabí. Mistrovství České republiky, kde jsem potáhl 212,5 kg. Tím pádem jsem se umístil na prvním místě a za mě to byly nejlepší závody a nejlepší výkon jako tak celkově. Sezónu roku 2023 zahájí siláci ze vsetínského Valach Pavrgimu v dubnu na mezinárodním mistrovství České republiky v Bratislavě. Reprezentovat klub tam pojede 8 borců ze vsetínského týmu.